7. července zmizelo nevzhledné a též léta nebezpečné schodiště vedoucí z ulice ČSA do ulice Komenského. Další téměř 2 týdny se nic nedělo. Obrat nastal v posledních červencových dnech. Ač nevlídné počasí, pracovníci betonovali, hladili, stavěli. Schodiště dostalo novou podobu. Opět po něm můžeme bezpečně procházet. Když už, tak už, řekneme si. 4 roky stála pohovka před rodným domem Zikmunda Freuda bez komplikací. Poté ji poškodil vandal. Možná nezodpovědný řidič, který nebyl vypátrán, ale předpokládá se, že to byl řidič většího, zřejmě nákladního vozu. Těžkou pohovku totiž posunul. Po její opravě stála přes 100 tisíc a hradila se z pojištění, padlo rozhodnutí zabezpečit ji. Nebylo nic snažšího, než postavit přední květníky. Poprvé jsme zaregistrovali novomanžele, kteří, ač by se rádi na pohovce vyfotili, raději odešli. Ozdoba z květníků jim nepřipadala jako ozdoba. Jeli na Hukvaldy. Po druhé byli překvapení francouzští psychoanalytici, kteří si domů odváželi fotky s domkem, pohovkou a divnými květníky. Nakonec většina fotografů to řeší tak, že udělá fotky jen s pohovkou v detailu. A že je za ní rodný dům, nevadí. Vzhled města se odvíjí od detailů. Jak je vidět, zodpovědným detaily nevadí. V roce 2006 přijeli do Příbora 4 pravnuci Zikmunda Freuda. David, Caroline, Dorothy a nejznámější Jane McAdam Freud, sochařka a medailérka. Její otec Lucián, známý malíř, zemřel 20. července v Londýně ve věku 88 let. Lucián Freud se proslavil svými obrazy, které na první pohled šokují svým surově realistickým až naturalistickým pojetím. Jeho dcera Jane byla naposledy v Příboře letos na konci května na konferenci francouzských a českých psychoanalytiků. Stále ještě není trvale usazena socha Jana Sarkandra. Stojí zatím na podstavci kousek od domu, kde Sarkandr pobýval jako školák. Rada se touto problematikou několikrát zabývala, ale zatím definitivní rozhodnutí nepadlo. Jak se vyjádřil jeden z diskutujících na webových stránkách města, sochy se bojí i psy. Jsou ale jiní, kteří netypickou skulpturu přijímají s tolerancí a hosté města dokonce s přívětivostí a nadšením. Stejně jako například přijali Olomoučané Freuda visícího na jejich radnici. Podle pracovnice místního infocentra lidé neprotestovali a nápad přijali pozitivně. Dokonce zmizí-li, bude jim to líto. Co bychom asi v Příboře říkali na Freuda visícího kdekoliv, třeba na radnici, my Příboráci?